Já z toho mám stres, mám z toho trošku strach, ale snad všechno bude dobré. Dneska je to spíš o tom trošičku to auto vyzkoušet, trošičku se s ním sladit a hlavně zkontrolovat, jestli všechno funguje tak, jak má. Hej, a to je, jak kdybyste seděli v luxusní kožené sedačce s výhřevem, s masáží, s popcornem a dívaj se na porno. Čus, pokud si hledáš své vysněné auto, které může být třeba S14, Skyline nebo Supra nebo cokoliv jiného a víš, že to auto se nachází 2 až 3 tisíce kilometrů od tebe a bojíš se toho, jestli ti prodávající říká pravdu nebo ne, tak můžeš si využít takovou malou nápovědu, použít portál Car Vertical, který ti ukáže spoustu důležitých informací. Počet najetých kilometrů, v jakých zemích se auto nacházelo, jestli na něm jsou nějaké pojistné věci, jestli na něm jsou nějaké nehody a spousty dalších důležitých informací, které ti můžou ukázat, jestli ti prodávající lže, nebo ti říká pravdu, a nebo jestli je třeba auto vlastně vůbec jeho. Takže pokud chceš, nabíhej na portál Car Vertical a kontroluj si svoje budoucí vysněné auto i ty. Čus, vítáme tě u nového videa. Dneska jsme na Librosu, máme tady takový menší soukromý trénink a jdeme poprvé dneska testovat 92. Držte palce, já z toho mám stres, mám z toho trošku strach, ale snad všechno bude dobré. S Bartošem budeme na počítači online přes sdílený monitor, bude kontrolovat celé auto. Dneska je to spíš o tom trošičku to auto vyzkoušet, trošičku se s ním sladit a hlavně zkontrolovat, jestli všechno funguje tak, jak má, protože jsme to pořádně ještě netestovali a je třeba tomu dneska dát pořádně za uši, takže jdeme na to. Lebo to, tá vodná húba je kokocky urobená zo série, že ona v podstate chvíľu ide, chvíľu nejde, chvíľu
prosím vám, Mark 5,7. Tak, máme za sebou první testovací jízdy. Hlavně jsme dali sem posraný, já jsem říkal, že s rodinným barakem proti zdi jet je zatím jako opatrně. Měli jsme tam 2-3 pětky gumy, nakonec jsme je podfoukli, funguje to krásně. Řešíme jenom nějaký problém s vodou, protože na konci tratě se nám zvedne voda na nějakých 116 stupňů a potom hned spadne dolů. A trošku nám expansky vygrcá voda. Možná je to zatím zavzdušněné, nevíme. Teďka jsme poslali ten log, zjistíme, co tam je a zkusíme to ještě ovzdušnit. A první pocity jsou skvělé. Jede to brutálně. Upřímně se vám přiznám, byl jsem fakt mega posraný. Jsme na malé trati zatím, ale to auto se vodí úplně, kdybyste seděli v obyváku. Zkoušeli jsme to bez ALS, ALS, ALS 2 a s ALS 2 to je neskutečné. To se sbírá prostě úplně z nuly, se to pozbírá a letíte. Tím, jak je to auto prostě takové, tou stavbou, rozvorem a vším, tak je strašně hodné, takže si to nahodíte, kam potřebujete. Je to super. Je to super a strašně se těším, až to půjdeme vyzkoušet na nějaký opravdu velký okruh, protože to bude teprve výzva. Jsme měli strach, že je něco hodně špatně, ale zlobí nás
Davis Craig řídící jednotka, která tam... Hej, co říkáš? Co říkáš? O tom čerpadle teďka. Jo. Ten Davis Craig, že prostě, když máte Ecomaster a i Davis Craig jednotku, tak se to úplně nekamoší a je lepší používat buď jenom to, anebo to, ale lepší od Ecomaster. Ale důležité je, že to se kamoší s náma. Já jsem měl strach, hej, fakt jsem měl brutální strach, hej, a to je, jak kdybyste seděli v luxusní kožené sedačce s výhřevem, s masáží, s popcornem a dívají se na porno. Fakt, je to úplně... My jsme teďka silnou mapu, jenom to testujeme, ať to vyzkoušíme. A já reálně mačkám tolik plynu a prostě to auto funguje. Přidáte, fakt to jako zrychlí, uvedete tak... A hlavně to fakt z nuly, tam je ta 180 ten přehoz na Librosu. Jakože tam vzadu ta 180. Já jsem zvyklý tam vždycky vyspojkovat, nakopat to tam a teďka ani se spojky nedotknete, jenom si přibrzdíte, pustíte, tlačíte plyn a to se krásný plyn levě hrabe dál. Masakr, masakr,
máme za sebou první testování. Musím zaklepat, auto funguje skvěle. Jediné, co jsme akorát vyřadili, tu jednotku na vodní pumpu. A jinak je to neskutečné, neskutečné. To auto poslouchá, sedíte jak v obýváku. Mamka se na mě přijela podívat. Co, dobré to je? Jo? Dobré to je? Super. Já tě svezu teď. Ne. Jo? Ne. Jo. Masakr, teď jsem tam měl 265 gumy. A to auto poslouchá brutálně. Jednou jsem to už jsem byl moc, tak jsem už vylítával trošku ztratě, ale ukočíroval jsem to. Ale jedem tady na 30% výkonu. I tuner mi říkal, jezdí na nějakém malém okruhu, že? Říkám, no, prvního tlačíš tam maximálně 0,8 barů do toho turba. Takže nejsme ani na vlastně vysoké hranici nízké mapy, což je masakr. Ale hlavně všechno funguje, co je skvělé. Já bych chtěl všem poděkovat, co se na tom podílí. A co kolem toho lítají, co to tunili, race shopu a úplně prostě všem klukům, co na tom autě makali, protože odladí to na poprvé a jít na první test, aby nemít problémy, je za mě úplný masakr, je to obrovský výsledek. Teďka je to jenom o tom se naučit pořádně jezdit a dostat to pořádně do ruky, ale musím vám říct, že bál jsem se toho hodně, ale je to mnohem na malé trati, jo? Zatím jsme na malé trati, ale je to mnohem jednodušší na ovladatelnost než všechny auta, ve kterých jsem kdykoliv jel. Takže uvidíme, co to bude na velké trati a ještě se na to strašně moc těším. Mějte se hezky a zatím ahoj.